Takže dobrý den, dámy a pánové, já jsem Tomáš Milošov. Dneska jdem do Prahy, bohužel máme takovou špatnou zprávu, protože tam nebude to mi pršilo do Maďarska, což ho dneska neuvidíte spíš v tom videu. Bohužel no, mamka mě dostala jeho volno, takže nevadí, ale příští rok se snad vydaří a pojedem s ním, budu s ním v Praze. Takže zatím, až budem někde na cestě, tak se zase ozvu, takže zatím. Takže lidi, už nám přijíždí vlak do Prahy. Musíme si najít svůj vagón. No, zapijeme. A jo, ještěž nějaký. A tímhle jsme ještě nejeli, že ne? Zajímavé. Bylo to musíme Praha. Počkej. 370. Ostrava Svinov. Olmouc, hlavně. Je to 369, tam je dál, ten náš, pojďme. 369. Teď mám svůj počítač a teď jdeme s babiškou do té Prahy, teda. No. Takže momentálně jsme v Praze, hlavně a drží. Takhle to vypadá, mám svůj kufr, těžký. Dáme ho na chvilku, my se tak půjdeme pojat po Praze. Skřínky, vidíš nějaké za rohem skřínky? Za rohem. No, taky by mě zajímalo, no. No, nejsou. Kde jsou? Říká tam, za rohem. Tak jdeme s ním. No. Doplní informace z dole zas. No, jako já... Takže my jezdíme zdarma, Tome. Nebudu to upřesňovat, ale jezdíme zdarma. Zdarma, dobře. Tak jo. No, dobře. Tak. Takhle vypadá Praha hlavně a drží. Kejf. Napsu. Takže tak, no. Vzadu, no to by mě zajímalo, kde je za vás zadu. Tady, ne. Ale tady něco je zadu, ne, ne. Zavoláme na pět. Dobře, dobře. Tak, babička opět pípa, zaplatit. Já ti klik, počkej, teď, no, teď. Tak. Zadej pin. Tak, už? No, tak vytáhni, tak. Výborně. I... Dobře. To bude tady tam. Jo, rychle. No, já ti pom... Můžeš mi to otevřít. Jo, jde. Tak, hotovo, babička je schovaná, protože babička má schovanou přede mnou kartu. Nejenom před tebou, přede všema. No. Tak. A pak... Tak vyjedem někde, víš, kde si hezky sednem a vybereme tam kontakt. Dobře, tak. Takže, teď už můžeme si dělat, co chceme, do 14 hodin. A pak? Ne, ty tady nedále. Jak dále? Ale protože my to máme na celý den. A my to můžeme vyzvednout třeba až ve 4 odpoledne a dojet do 6 nahoru. Je, tak pěkně. Ale co to stojí ta pěknost?
Takže opět jedeme na eskalátory. To je tady na zabití skoro. Já se bojím. Takže momentálně jsme někde tady na zastávce. A Jenička jede za 2 minuty, ale my potřebujeme nějakou linkou, takže já se v tom trošku nevyznu. A jsme na Hedčanská, no. Tak čekáme na nějakou témbej, no, tak si počkáme. Takže jsme v Pěském muzeu, 120 Kč, to jsem zle. Ale jako to se mi to líbí. No, já se jí můžu hrát s tady tímhle. Jo, fakt to funguje. Jak to dříve vypadalo a že je to Praha. No. A já si vyzkoušel tady ten manuál, že... No, opatrně. Než to to nejde, to musíš tady. Tak, teď. Jde, nemáš sílu. Je pořád... Aha, to je zablokované. Teď. Babička, jsem to... Teď, zkus. Teď to zkus. Tak potom tady to pevní. Tady to odblokované. Zkus si to. Dívej, já jsem ti řekla 41, já jsi to pamatovala. Jeve, jezdí o sobotách, můžeme zítra jet. Aha. Historické linky 41. Jedem. Od 10 do 18. A to čo? Pořádně. Máš, máš sílu ženská. A tady? Odjezdí ze Střišovice. Tome, zase se rychle. 10.11. Nedotykat, dobře. Dobře. Dobrý den, já to ještím, ale... Ani to nefunguje. Tak to tady funguje. Co? Tak fungovaly ty jízdenky. Ne, já to ještím, pánové, ale bohužel... Dobře. Co potřebuje? Dobře. Tady. Leda, že bychom tu byli hodinu a odjeli tou 41. To bychom taky mohli. No, dobře. To máš vypocené? Jo. A již jak se to je na internetu. Zítra. No, dobře. Tak, takhle to tady vypadá. Dobrý den. Tak. Už to nefunguje. Já tady to? Nepadlo. A, já tady. Já tady vypadá. Takže, hele, babi, tvůj. Tak, já si... Dívej. Proč žádné témbe nejsou otevřené? To je za 5? Ne. Ale PSK asi už není. Je otevřená? Myslím, že to... Jak se otvíje? To se tady nějak otvíje. Ukáž? Aha, dveře. Já vím, kde se to otvíje. Tak se jim napětu, to ještě za 5. Ten by, ale já ten nepojezdne. Čekaj, aha, to je zamkno. Tak nic. Já natáče, kde tady. Pojď se vyfotit ze stále ten by tady, která už nejezdí. Tak, já když jdu jízdíček, ale jdu si taky tak pauzu, a tady mám volant, takže já se tady jdu sednout za volant a jdu jíst. Tak lidi, já vám tady ukážu, jak spojit MB. Takže vezmete tady toto a zapojíte tady. No, ale budete o to jak špinami pěsat. No. Myslím, že docela větší špinu. Takže kam budeme žít, jo? Pak. Vstupenka do muzea fantazií a iluzí. A?
No a pak jsme chtěli na tu lanovku, Petřínská lanovka. No. A tady, no, tak to je strašně drahé. Praha, středověké podzemní prostory s průvodcem, ale to je strašně drahé. Pak je Golem. Ježiš, to je strašné. No. Království železnic, to je jasné, ale to až s Tomím. A Stroupežnický Smíchov, Vyšehrad, Grotundě. Vyjít si nahoru Grotundě. Na no. Vyšehradu. No, tak a to je ta zastávka, tady ten kousek. A to je jenom chvilka. A potom bychom mohli buď to jít se podívat do toho muzea fantazí, to jsou taky šilnosti. Jo, v Praze. Na tom muzeum tam, myslíš, jak tam to jsou ty hlavy a tak? Jak co? Jak jsou tam, jak tam je toho zvůru takhle naopak? No, já myslím, že jo, uvidíme. Jako no, tak, myslíš? Podíváme se na to na internetu, jo? Dobře. To je to, co jsem našla já, co by nás mohlo zajímat, jo? Jo. Tak, už je to tady. Je 115, linka. Že babi, 115. A teď babi, pojď sem, dej to sem. No. A jedeme. Takže jsme na Top Hotel Praha, teď jdeme zaplatit a pak se ozvem, až budem na místě. No, to je dobré, babi, koukej. Koukej, to je dobré, ne? A kdyby někdo počural se, nebo to. Tak, máme kartičku takovou na hotel, to jsem viděl po druhé, takže... No. Po třetí. Po třetí spíš. Hotel Brands? A to bylo to mýho napad, to mýho pěší. Jenže on jel do Chorvatska. Nevadí, tak příště už nebudu, asi ho nebudem poslouchat. Nebo budem? To se pozná. To se pozná. A co je? Tak pomalé. Klid. Kam spěháš? No, říct. Můžete jít. Jo, tak, no, ale to bude trošku složité, no. No, no, nacpí se tam ten. Takže dva, šup. No, to asi, no, zaplatíš. No, už jsme se tady nacpali, až. Tak. Ty vole, tak to tady vypadá dobře. A každý jsem tu, když jsou tu tři postele? Ani si mysleli, že máme psa, no. Doby. Že máme psa? Podívej se. A i na recepci můžeme zavolat policii. Na co? Prosím tě, přestaň. A tady máme i stoleček na počítač. Tak. Tak nějak vypadá náš hotel, jo? Už jsme ho stačili tady zabydlet. Jo. Tady máme postel. Nevím, proč nám to udělali tak, protože to se mi... Přehozy, já si myslím, a tady máme kartičku, jako je tam, tady ta kartička nefunguje, jen ta babičina, to nechápu. Trošku jsme tu dělali bordel a tady mám zbytek zisku, no. A vypadá to tady hezky, škoda, že tu nemáme balkon. Ale máme tady skleněný výtah. A blízko tam je, to mi pěší. Kam, někde, tam. Jen tam, kam někde. Takže vidí, máme tu vanu a když jsem to takhle otočil, tak se to otevře a když jsem to zavřel, tak se to takhle zavře, no. A já bych to takhle nechal, protože teď se půjdu spěchovat a musím si nastavit vodu, takže se bojím. Takže radši připravím se takhle. Vždycky se připravím se takhle a tak. A zkoušíme. A jestli tam dám spoustu medy a tam budu na co sednout si. Aspoň holky se tady v hotelu nebudou nudit. Oni si to tady vymijou. Co? No, chudinky babička říkala. No to půjde. Tak. To je ta správná voda. Tak ještě si tam dáme nějaké midlinky
Aha, jo. Já si to budu muset tady, do tady toho. Tak lidi, já už jdu spát. Babička sám čte ještě. A je... Časný to máte světilko. A já jdu spát. A budeš se ještě vyčurat? Jo, a dobře. No. Dobrý ráno lidi. Babička před chvilkou stala a teď ho dá peníženku. Peníženku? Budu mít batušku. Do tašce. V tašce, která je na zemi a která se ti válí? Na zemi, ano, tam bude peníženka. Najdeš ji? Jasné. Babička, jak včera byla ta nula, tak ona si myslela, že volá hasiči, nebo tedy. Nebo co si včera? S jedním pánem jsem tam já a oba dva jsme se báli to tam mačknout, protože tam nebylo označení, co, kam to vlastně jede a ona to byla hasiči. Je, tak, každý do svého. No a tady taky, Receptian. Tak já ho tady taky mám, že? Takže to točím s babičinou mobil, no. Tak uvidíme, kam dojedem, no. A to nikdy nemačkejte, protože to... Žuvá ty hasič, nebo... Tudu. No. No. Takže tak. Tak. Jsme tady. Ústa. Tak já jsem si vybíral tady párky, tady se od babička něco takového a nevím co to, babička si vybíral, absolutně. Ty krásu, tak takové schody jsem ještě neviděl. Jak už dlouho v Praze, protože minulý rok jsem byl v Praze. A bohužel, jak je to mi pěší v Chorvatsku, tak tu není, no. Tak příští rok se snad vydaří a bude tu, no. Ty jo, a taková výška to... To jsem ještě neviděl. Ježišmarja. Jak kdyby čet byla ze skomína, nebo tak. Ty jo, ještě to tady ukrajinsky, nebo ryska. A jdeme na nástupiště, no. Tady pojedeme. Nemocnice Motol. Přestup na linku. No. Aha. We urge passengers to step back from the edge of the platform. Proč jako? Bitte die Fahrgäste von der Bahnsteigkante zurückzutreten. Ježi, ona zase jde služebka. Jde služební jízda. Takže teď jdeme do muzea Iluzi. Ale jo, tady. Je to ono? Jo. Musíš to takhle přiložit. No a pojď. Dělej, pojď. Co to je? A jak se tam dostanu? Normálně, jak stříčíš tam nohu. No tak to ne. Stříčíš tam nohu, honem. Tak. A teďka, dej mi to. Tak tady jsem se vyfutil, už mi stačí. Ježišmarja, co to tady je? Kolik těch zrcadel tady je? Pane bože. Katu, ne? Tady se fotil můj kamoš, kde mi žije, že? Dívejte na to. Tady se stačí takhle hlava, takhle. Tady ten kamoš držel to. Prosím tě, já bych potřeboval nějaký mobil, víš, jestli ty nebudou.
Počítaj tam. Dívej, tam si to může ukazovat hlava. Tome. Ne, umyšlej tím, to je jako tvůj. Tak a vychod mě s tím. Tím bílým, počkej, počkej, počkej. Ježišmaja. Ježišmaja, tak to zkusím, no. Ale když se tam, tam bych se zase. Tak to chci vidět, jak budu vypadat, no. Aha, tam někdo je, počkej, tak počkej. Počkej, tam někdo je, tak moment. Ještě tam někdo je, tak počkám. Tak, a teď uvidíte tepnou fotku. Jo, boys. Ještě vedle. Tak, sleduj to vidí. A takhle to jak vypadá ta fotka. Takhle, takhle to bude vypadat, tak si mi bude usmát na WhatsAppu. Tak tady bude zábava, tady začíná zábava, ježišmaja. Pojď vyfuť nás, takhle. Mám, mám to. Ale dívej, babi, to seš... Co to takhle je? To je Mona Lisa. Jo, ale Mona Lisa, vím, ale co to má být? V té tlamě? Jo. Tak ho neměš do tlamy. A zmašíš tady to bílé. Jasné, běž do tlamy, mazej. Zase a tam... Ježiši, tak musíš mi tu ruku dát asi pryč. No, běž no, už. No tak a blbě, no. Běž už někam. Řepni si. Tak, a teď si v tlamě. Nefotí to. Vydrž. Nefotila. Tak se podívej, jestli to není rozmazané. Není. Tady je úplně. Co tam je? Ježiš, žůrka. Ježiši, babi. Dívej. To mi byla baletka. Já nevím. Ale mě vidím. Jo. Babička si tady vyzkouše taky. Tak. Pipi. Mám to. Ty jsi blázen. A vem si to. Takže na upálí. Libenské lahůdky. Co chceš dělat? Můj zizek, rozběž ho. Je takhle. To nebude pálet. No ale v puse to bude pálet. A je to zajímavé, tam je napsané na jední divadlo. No, to by mě taky zajímalo. No. Ale jdeme kachnou. No. Ale je to zajímavé, protože tady jezdí kachny. To je tak, kdyby jsme se vozili s paní Jarkou, Bujaky Šovou. Bujaky. Bujak. To mluví Jan Bondiáček, bo. Znáš Jana Bondiáčka? Babi. No. Já říkám, znáš Jan... No to je ne. Já se ptám, jestli znáš Jandra Bondiáčka, jestli znáš. Ježišmi. Tak si vidí, já my se vocíme. Víram. Ach jo. A teď tam napsané... Myslím, že už budeme vystupovat, protože tak už je nad náma popří. Je tam napsané újezd. Újezd tak vystupuje. Proč? No a co si to tady chtěla? Když nám hodíš cici devítka. Dobré,
No, zase Ukrajinky, bebe. My jsme naši Ukrajinky. No. No všude, no. Pěkně. Fudoja. Ale nejlíbí se mi to, že tady chodíme po Praze jen tak. No tak tady ten jede. To je 15. 15. A to jezdí zase ten way data. My jsou fakt blázni. Kolik nálepek jim to tak stojí v tepe. Já myslím, že tady na lanovku. Počkej. Takže teď máme jdeme na lanovku, ale tam jde zase další 15. linka 20, takže kolik těch linek to už mají? No počkej, nebečka mi utíká, tak moment. To nemůžu, co tam se děje? Bože, nebečka je tam s tím kobloukem, takže můžu se spěchat. Tak a to ještě no, teď pipni. To já to držím. Tak, máš. Já, tam máme jistek. Jak se to dělá? Pomoc. No tak. Takže jsem si kartou zaplatil od babičky, bohužel, když svoji nemám, takže jsem si musel zaplatit jízdenku. No, zvojím. Čekajte, prosím, please wait. Ano, protože teď odjede jedna kabinka a pak přijede pro nás další. Tak. Takže to vám tam pak svaknu. A víte, a je to kartou, je to tady kartou, ale neukážu vám další. Takže už jedeme tady lanovkou nahoru. Tak. No ale máme jenom jízdenku jednu. Takže nějak tak. Tak už jsme tady. Tak. To je dobře. Je. No, ale novka už je teda pryč. No. A to je zase co? A proč? A co tam chceš? No. Takže, tak. Jako kam tudy dudy. Tak. Tudy dudy, kudy dudy. Kudy dudy. Jdem tam posunit. Změním klobouk, ať ti to uši nepálí, vytrž. Proč? Tak, ať ti na uši nepálí. Takže ty budeš mít moji čepici? Tobě to tak nebude vadit? Ne, proč? A tady dám vlasy. Ježišmarja. No. Bežový klobouk. No. Akorát zlobíš. No ale kam půjdem? No, bych chtěl už zpátky na hotel. Trochu brzy. Když se všichni vyšli ven, tak přirody. 12.57 je. Když mohlo zpátky.
No to... To je v kolik? Až tam dojdem, tak tam budem. To jsem zjev za kdy? Za tmy. No. Čeřa tě tam stejně nečeká. Řízek si zbobnul. Vidí si to tak. Akorát se mi Martin bude smac. Proč? Že jsi měl zase řízek? Ne, s tou hlavou. S jakou hlavou? No tam, jak jsem byl s těma jablkama. Jo tak. Že si mě mám gídu. Jo tak. Tak, vlastně my musíme tady procházet. Ta rozhodná Petřínská. A pak tam zjistíme dál, co se bude dít. Co to tady je za stavby, za zříceniny? No to by mě taky zajímalo. No na rozhlednu nepolezem, k tomu horku žádnou přípravu. Ani náhodou. Ani náhodou. Že bychom se svezli babičinou za kraj tu, no většinou, koloběžkou, na které jsem svatil. Dolu, až k Vltavě, ne? A uvidíme, jestli bude pískat, chválně. Počkej, zkusíme, jestli bude bez placení pískat. Jestli to začne houkat. Počkat. Jo, to je dobře, že není. Je to... To vůbec zapla. Rady. Jak se to tady chce pězit, jo? Není tam píska. Teprve, jo, počkej, něco pak, blízko, počkej, tak, to nejde, děbočka, to je z toho, do čeho to furt kopu, tak jenom, aha, tak už to začalo, tak nic, tak to začalo pískat, jinak lidi, tady ten hrad, tady to je obří, nebo co to tady je, já říkám, já to nedám, já tady bych normálně umřel, ale to nesmím se ofenduzovat, ale tak jako, no, tak koukejte na tu věž, jako obří, jako prase, vece je tam, ale bych pošel někam do stínu. Když je se po... Ježiš, taková velká věž. Pane bože, koukně táto. Já nechci. Nebo já jsem měl nějaké pití. Nebo si... Mrzka lepší. Ne, pojď na pití. Radši si budeme pití. Protože furt mám, furt budeme mít zmrzinu. Hele, kdyby, a to si bude Božkov. No, říkám Božkov, no. Pojezd. No, tak ne. A co je tady toto? A jde i platit kartou, nebo? No. Říkal jsem ti mezi na ne. Já říkám, že ne. Říkám ti, že ano. No. Co je to jde? Je to něco takové. Aha, tak. Když ji koupíme, tak se zase ozvím. Ježiš, co to bude? Pomerančva, co to je? Ale do stínu. Co? Do stínu. Jak cinkají? Já to neslyším. Jak ledy? Kde? Jestli to chci vyfotit. Limonáda, no. Jebě. No. Tak, jdeme. Jo. Už běžím.
Tak. Tak. Jdeme hledat bludiště. No, jaké bludiště? Co tím myslíš? Je to s těma zrcadlami. Ježíš, tam s tíma? Mm-hmm. Jako s tam tíma obřím? Budeš hudaný, tenčí, krátký, tlustý, neforemný. Já jsem široký. No, abych prohrál. No. No. A kde jsou ty zrcadla? To je klášter. Kde jsou ty zrcadla? No to je ono, já nevím, tady někde. Kde máš ta půjde? Kdy? No to jsem zjev, jak byl tlustý. Takže pak to... Ježíš, to bylo dobré pití, taky ti to tak chutnalo. Mhm, no. A dobře jsi to vymyslel, lepší než... To, to ne, ale já jsem přinesl chovat. Je. Lepší než kdybychom si dali tu zmrzku, máš pravdu. No. Jako tady půjdem? Jo, zrcadlo by bylo ještě. Kolik to tady stojí? Co to má být? Počkej, to je... Ježiš, jak to vypadá! Pane bože! Ty podoby! Ty moje nohy! Ježišmaja! Pane, furt, nechoď furt za mnou! Ježišmaja! Pane bože! Já jsem tlustý! Jak... Ne, dobrý, dobrý. Ježíš Maja. Ej, bato, chudák. A tam je vzadu ten... Ježíš Maja. No to je vypadá jako... Počkejte, kde jsme šišli? Ježíš Maja. Pane bože, Kristan, Kristovat, syn jeho, který by byl jak... No já do pič, já do pič. A co je tady toto? Prosím tě, ne, to ne. Ty si děláš legraci, já můžuš tady na legraci sami. Mych jim pojel Alexinu. A pe... Musíme se vrátit zpátky ještě tam, přes tu bylo. Ještě někdo za to. No tak dobře, ještě ne. Co to má být? To jak? Jak kdyby jsme se zabloudili, nebo tak? Easy. Jak vyhraju. Tady je to jako velice stará věc, ale nevede. Co má být jako toto? Jo, to je dobré. A jsme tady. Mhm, dobré. Takže... Takže co jdeme na... Nevím. Nevím. Tak. Naschanou. Šílené. Hrozné. To bylo jak... Jak kdyby... Jak kdyby... Jak kdyby jsme zabloudili, nebo tak. Tak co? No. Šílenost. Tady je strahovský klášter, kde byly všichni. No jo, kolo, pozor. Tak a teď jdeme konečně do Prahy hotel. Do ne. Hotel, tak se snažíme dostat 103 hodů. No, no. Počkej, já musím schovat ty vstupenky. No, šílené zrcadla to bude. Bo. Zrcadla bude běžíš. No. Zase jsou tady ty kouzavé schody v Praze. Ajej, já už to cítím. Já bych šel po tady tam. Se bojím. Se bojím. A je tady ostře doleva, že by tady? Ne. Ale tam bychom šli pod stromy, když to tam půjdeme po slunku. Ne. To je jedno. Pojď sem. Mně se líbí tady toto. No mě to jedno, pej. Dívčenka, jak to jmenuje? Kde jsou krenky? Už tak to nemám rád. Je.
No, takže... Jsou nějaké děcko živé. Někdy... Já si mě dali napít, no. Nevadí. No, a tam teď. Dělej, dělej. Šup, šup. Pohni, pohni. Dělej. Dělej. Makej. No já nevím. Lidi tam nechodí, tak se bojím, kam půjde, kam to vlezem. To čínská rozhledna, to je asi ten nebozízek, jak jsme tam připozastavili, víš? Jak jsme ho dělali? Co je? Hodinky mi něco. Aha, jo. Já už mám 5C. Já už chodím dlouho. No. Už zase jsme v pě... Tam půjdem dolů, jak ty. Prostě jdeme k řeku. No jo, pořád. No, pojedem tu. Schody hvězdy jsme přežili. Bohužel. No, jsem se bál, že opětovně, že spadnu, ale ne. Ale teď už jsme v Praze opět. Už jsme sledli dolů z Petřína. No, těžký závěr. Těžký závěr? No tak dvakrát lanovkou přece nepojedem, máme nohy. A já chci jet. Abych se ještě prometem C, B, dává A. C, B, A, A. A na čenu taky můžem jezdit. Ne, jízdenky. Co? Ne, musíme si koupit jízdenky. Tak. Já ne. Ty jsi se nijel, já musím, no. A tam je to nejvíc štve. Za 15 korun, nebo za 120 na 24 hodin, to by se mi hodilo. Co teda to jezdit po Praze zadarmo? Na 24 hodin. To by se mi hodilo. Ale my teď musíme na chodov a něco. To, ale náhodou jsme to dneska stihli hodně. Co jsme stihli? No vše. Já už si ne... Co se tam zve? Nejdřív to je děcko a pak nějaká... Abych se šel tam dolů, jak oni jdu. No ty v děti, no já tam nejdu. No počkej, tam je Karlov most. No a to je tady nějaké hřiště. Já se sednu. Žiž mě bojí tady toto. A jak jsem, je lidi, jak jsem byl ten fizi... Mám vůbec ten fizi ding? Ne, vypijem to. Já ho mám. Jo, dobře. Dobře, tak protože já jsem dneska na... No, jak jsem šel na... Jak jsme tam hledali něco, tak ono to tam začalo tak škvinit, než říkám, to bylo moje boty. A babička taky přemýšlela, co to je. A to byl nakonec ten fizi ding. Takže... A ta taška od paní Jesenky do cesty, já jí to řeknu, že až docestovala jsem, neřeknu to nějaké, že? Stink, ježiš, co to je? Ježiš moja. Babi, já se to zkusím, jo? Takže lidi, jdeme přes skály v most a tady jsou všude sochy. A máme 42%, takže rychle, než ten mobil řekne. No tak ale spíchníme do nabíječky, dělej. Jo, dělej. Já na tom bylo 100, to je zajímavé. A dneska, teď už je tam, teď je kolik? 14.07 a už je tam 41. Takže rychle, než se necháme vybit. Tak, mažeme. Tak, rychle. Tak.
uvidím lidi. Já schválně si zapnu hodinky na hodinkách a uvidíme, jak jsem dlouho doběh, ale to radši, no, radši, já vám to pak ukážu, no, nějak, no. Takže až to doběhnu tam, až tam všechno, až budem v tom hotelu, tak se až budem hotelu, tak se ozvu, jo, zatím, teď ne, tady se maluje, jasně, člověka, tady, aha, teď se opět bude socha, dobře, jej. Tam jsou lodě. Taková velká loď tam je. Nebavíte co lidi, až já zkusím. Tak. A co je, babi? Co chceš? No, ale tam jsou lodě, no. No a co? No, tak, ty bys chtěla na loď, jo? No tak. Než. Takže jak jsem říkal, jak budem někde, tak se zase ozvu, ale já už nechám šetřit baterku, takže si zapínám ten, jak se tomu říká, chůzi, a až budem tam, tak se ozvu v hotelu, takže zatím. Tak to je teda mazec. Tady hrajeme na kytaru v Praze. A vyhrávají tady prachy. To je aj 10 euro. Tak, takhle to žije v Praze. Jinak. Tak lidi, zaplatil jsem si tady masáž a uvidíme, co to udělá. A jo, zabírá to, počkej. Okay, tak. A jo, zabírá to. Jo, je to. A nesekne. Ne, nesekne. Jo. Lidi, koukejte, já to tak bavit se... Chuda, a za to, že mi nezaplatí svíčkovou, víte? Zítra. Nebo zaplatí? Děkuji. Ne? 30 sekund? Já si to ještě vyzkouším. Tak 3, 2, 1, konec. Ty zadala mi pomohli. Oh, babička úplně zdemolovaná. Co záda? Zdemolovaná. No. Ještě se pojedeme tam nahoru, ne? Ne, to bychom tam dělali. Ale já si teď zapázím. Neboj se, pojď. Nemůže se tam, ne? Dívej, jako koláč vypadáš, dívej. Jako koláč nebo pizza, fuj, nesnaším pizzu. To mi by si dal. Ale lidi, já jsem vám chtěl říct, že historickou témbeli natočíme příští, jak vůj Tomio, protože Tomi má jet MHD. Pojď. Aha, jo, to je pro klienty, tak to nic. Já jsem si myslel, jako, že to je pro... Tak já to takhle vyfotím. Top Hotel. Praha, zajděte si. Určitě doporučuju. Zvlášť si měl udělat vysílání z toho domu na Jouzí. A všichni ty obrázky tam dát, jak ležíš u toho Titanicu. Jo, počkej, no. Udělat to zvlášť vysílání, jenom napsat dům Jouzí, jo, a udělat jenom ty obrázky. Ale. No, jako jenom ty fotky. Že to nedávat do toho vysílání celého, ale dát to... Ale. Outu 2 spoj. Uzase. Nebo... Já si konečně půjdu zahrát. Bez tebe. Nebo... Já bych chtěla vidět všechny obrázky z toho domu. Ano, víš to, tak dneska zapnem to na televizi. To je zapnu na ty televizi. No, to bych šlo. No. Já si jdu na svůj postel, ale dost, typu, papuče už vyměním, už mě to vadí. Přitáhne, máš jemu tvarovně na šišku. No to já stejda udělal. Ale to neudělal stejda, to byly ty druhé. Ale to mi připadá, jak to měl klobouček. Fuj Putin, ble. Takže lidi, bohužel vanu jsem si nemohl, nemůžu si zjít do batu. Já tam jsem taky přemýšlel. A
Nejde to, ale já jsem se s ním musel rozloučit. A víte co, mi jednou říkal Martin Kučera, když on byl na záchodě, tak ten záchod takhle dělal, že mu to takhle čůral. Takže trošku mu to tam připomínalo na té dovolené úchylnosti, no. Ale bohužel Martinek, ten záchod spíš je takový, no. A takže nějak vám ukážu, máme tu tři postele. Jo, je to ještě od jiného člověka, to mám neřeknout, co tak. No. Ale ta vana, já už jsem rozdělal, takže. Takže to. A bude mi fakt chybět, takže naposledy tam lezu. Takže už vám bylo jasné, co jsem chtěl, jo? Tak, nožičky, protože mě to vždycky schladilo, takže já tady vždycky takhle zůstávám, mě to dělá dobře, mě to dělá masáž. Nožičky, nožičkou. Samozřejmě můžu ukazovat to, co se nemá. Bohužel je to napsané v řádu někde, že to se nesmí ukazovat. Já vím. Takže takhle, no. Tak je mi to příjemné. Tak tady. Já si samozřejmě vezmu také trpití. Takže, no, já nyní jsem tady. A stávím. Já si zajdu pro tom topi, je tam ty párky. Asi. Mají tu tu vajíčinu nebo ne? Co? Mají tu vajíčinku. Takže to je ono? No, jistě. A tady mají párky. Tady mají párky, tak si říkám. Víte, já si mám vajíčinu. Takže vajíčinu mám, ale ne. Mám. Jo. Pěkně nahoře, dobře. Si může. Já vím, já už si pěkně tady tu. Jo. Takže vidíme, že jdeme zpátky do stevy. Kufry máme všechno. Všechny jsme tam nenechali. A vidíte už jen zpátky. Jinak děkuju za sledování videa, pokud se vám bylo, dávejte lajky. A u dalšího videa ahoj.